Ahoj, děti! Dnes jsem si pro vás připravila knížku Ferda Mravenec, který má kamaráda Brouka Pitlíka. A knížka se jmenuje Ferda a návštěvníci z neznámé planety. Je až příliš klidný den. Vidíte ho? To je Ferda Mravenec, práce všeho druhu a taky dobrodružství všeho druhu. Kde se objeví, tam se něco neobvyklého stane. Takže někdy neví, kam dřív skočit. A ta dnešní příhoda, ale začněme od začátku. Byla vlahá letní noc, měsíc se usmíval na obloze, hvězdičky na sebe mrkaly a jenom občas je zakryl drobný mráček, aby se neřeklo. Prostě klid, pohoda, skoro nuda. K uzývání pomyslel si Ferda, který byl vždycky nesvůj, když neměl co na práci nebo nemusel něco narychlo řešit. Rozhledl se kolem sebe. Na lavičce před mlínem dřímal mlinář a klímal brouk pitlík. To mám taky tlout špačky, říkal si Ferda. Kdybych aspoň mohl jít za svou drahou beruškou, uvažoval. To právě nemohl. Jeho drahá Beruška měla zrovna návštěvu, přijela k ní sestřenice z Itálie nebo z Tramtárie, to Ferda nevěděl úplně přesně, a přivezla jí nějaké hadříky, tedy šatečky, šálky, tedy malé šály, nikoli hrníčky, a taky slušivé kloboučky. Beruška na její počest uspořádala dámský dýchánek, spojený s ochutnávkou malinového, ostružinového a borůvkového čaje. Podívejte se na tenhle kolobouček, rozplývala se jedna z návštěvnic. Vypadá napůl jako buchta a napůl jako cedník. A napůl jako nějaká konvice a napůl jako muchomurka. Přidala se nadšeně druhá. Není těch půlek nějak moc? Podívala se Beruška a vykoukla z okna. Málem omdlela. Viděla, jak se nad krajinou vznáší létající talíř, tedy ufo, ve stejné chvíli ho spatřil i Ferda. A teď se ještě přečteme druhou pohádku. Létající talíř. Potom se všechno odehrálo ráz na ráz. Ufo poletovalo nad lesy a lučinami jako splašené a ohledávalo svým pronikavým paprskem stromy i domy, jenomže ten paprsek jenom nesvítil, když ho pilot z létajícího talíře na něco namířil, tak se to něco pokazilo, nebo dočista zmizelo. Ano, Ferda to viděl na vlastní oči. Paprsek se dotkl mlínského kola a jedna po druhé odpadly všechny jeho lopatky. Tím to neskončilo, nakonec se do vody zřítilo i celé kolo. To je konec světa, bědoval pan mlinář, protože mlín byl jeho celý svět. Za to mouční červy, kteří tu pracovali jako stárek a mládek, se radovali, že budou mít prázdniny. Cvrčkovi se zase porouchala televizní anténa a on se nemohl dívat na svůj oblíbený pořad. Cvrkot kolem nás. V domku hlemíždě Oskara popraskali okenní tabulky. Síť pavoučka poutníčka splihla a on na ní nemohl létat. Pupkáčovi zmizelo ze stolu všechno jídlo, kraji prostě nezůstal kámen na kameni. Jenom brouku pitlíkovi se nic nestalo. Za to nejvíc bědoval a lomil rukama. Ferdo! křičel, jako když ho na žebere. Okamžitě ty piráty zastav, jinak nás všechny zničí. Jenom ty to dokážeš, ale pospíš si. Když UFO svým paprskem postřelilo hlídkové letadlo a jeho pilot musel v poslední chvíli vyskočit, aby si zachránil holý život. Bylo i Ferdovi jasné, že musí něco udělat, ale co zabručel. A příště si přečteme. Nezdvořilý pitlík a policisté.